bear. Fuck. Add from left side. Enter out. Sorry, nic lepšího nedostaneš. Back to boss. And add in 2 seconds. Beru. Smůla, Latého se neměl kdo přerušit. Ty vám mám 300 kilo, co já to prdel. No, Latého se to vykastil celé. Tam dozadu šel hodit Defend DK a byl s range ode všech. Ne, jsi bamlás, vole, mám na to umřu teď. No, tak, to si domluv. Interrupt. To si domluv s Latiosem, který šel dozadu dát Defend DK. Bear, teď. Add from right side. Interrupt. Mhm. Ty jo. Nemůžeš být rád, že jsi dostal interrupt, ty jo. Ale věnuješ se tam. Ads? Video. Beru. Co bude ty ady? A neboj, na tom se pracuje. Cooldown. Ne? Dobrý, teď. Ty vole. Interrupt. Fear může být. Je teď nedosáhne. Co pak kdo pak? A tady tady by mě nebyl v pohodě. Ještě. Snad okay, jo. Add in 2 seconds. Interrupt me. Beru. Když nepomůžu s tím Adama srčím. Proč, to je dobrý. Jo? V klidu byli ti hádí. Dobré. Sice tam Latios zase nahodil pár staků. Opět. Ale to u mě to je lepší s tím. A očkej. Ještě ne, ještě ne. Teď.
interrupt. Skater nice, máme já. Ale tady to bude tvrdší a dílo, tak bacha na ně. Bude jich 20 nebo kolik. Ne, 16. Ten skater ono čas trošku failuje, nevím proč na tohle na trap. Beru? Cooldown, nemůžu interrupnout. A teď vám musíte pushnout, jo? Tak. Jo, musíme. Guys, DPS boss. Ber? Interrupt. Sto, aha. To je jedno, ber, ber je bossa. Ber bossa searchy. He has DPS boss and tentacles, kill tentacles. To chápa, jo, všichni. Kill ads. Hero. Vše. Super. Chapadla. Kill ads. Budu ho brát bossa za chvíli. Plivu, co? Ads? Kill ads? Bear? Searchy? Kill boss? Overheal on me using all cooldown they have.